Psal se rok 1781, 22. červenec, když náš příběh začal. V Oslu se dělnické rodině Jonase a Ingrid Larsenových narodil syn. Pojmenovali ho Frod. A již od malá to bylo pozoruhodné dítě, i když pomineme jeho vous. Již od raného dětství se u chlapce projevovala vysoká inteligence a vynalézavost. Číst se naučil ve 2 letech. V 5 vyhrával šachy sám nad sebou. V 7 letech začal s výpočty, které nechápali ani jeho rodiče. I když byli velmi chudí, díky účetnictví, které pečlivě propočítával malý Frod, nestrádali a chlapec mohl nastoupit do školy. Ve škole Frod Larsen velmi převyšoval své spolužáky a učitelé si s ním nevěděli rady. Když jim učitel matematiky dal úkol sečíst všechna čísla od 1 do 100, Frod přišel již po 2 minutách, neboť použil jednoduchý vzorec. Učitel se naštval, že nemá chvíli klidu a zařídil Frodovi předčasný odchod na gymnázium. Zde ale také dlouho nevydržel a po 2 letech odchází na vysokou školu. Poté, co Frod Larsen dokončil univerzitu, vynalezl stroj, který dokázal za své pány vyřizovat byrokracii. Tím vešel do obecného povědomí a zajistil si uznání i dostatek prostředků pro svůj další výzkum. Za zmínku stojí třeba objev léku na spáleniny, mrazovzdorná čistička vod nebo otevření knihovny pro chudé, kterou sám vyprojektoval. Mimo to, profesor Larsen také pravidelně publikoval články do Národních norských novin. To se mu ale stalo osudným. Jednou vydal kombinatorický článek, ve kterém odhalil matematický základ hazardních her. Ukázal, že některé hry mají mnohem menší šance na výhru, než se zdá, a u jiných uvedl vítěznou strategii. Jeho článek měl ohromný úspěch. Avšak kasínům se to moc nelíbilo. Nejhůř na tom bylo kasíno Merck, které si to nechtělo nechat líbit. Kasíno Merck požadovalo po Frod Larsenovi vrácení ušlého zisku. Když se mu to nepodařilo soudní cestou, začali mu vyhrožovat. Frod Larsen byl nakonec nucen opustit Oslo a schovat se v menším městečku Trondheim. Zde dožil spokojený život se svou manželkou Egot a svými přáteli. Jeho vynalézání pokračovalo, ale už jen pro zábavu. Své výtvory již nikde bohužel neprezentoval.